V sobotu 30. května se v dlouhém sálu Bučovického zámku uskutečnil další ročník festivalu neprofesionálních orchestrů vážné hudby. Kdo vystoupí na tomto festivalu a jaká zde zazní díla? Máme pozvané na dnešní koncert dva hostující soubory, z toho jeden bude z Lysé nad Labem, Šporkovo trio, a jeden bude z Prahy, muzika Quinta Essentia. Sděl. Šporkovo trio bude hrát takovou krásnou muziku, líbivou, s kytarou, řekl bych, zajímavé obsazení, ale moc krásně to zní. Bude to klasická muzika, nebo klasicistní a barokní. Trošku změna bude muzika Quinta Essentia, která předvede Martinu serenádu a potom současného skladatele Komorouse, což je moderní skladba. Já doufám, že lidi nesklame, naše diváky nesklame, slyšel jsem ji na zkoušce a je zajímavá rozhodně. No a Kyjovský komorní orchestr jako těleso, které je hostujícím, tak předvede něco ze svého pestrého repertoáru od baroka až po 20. století. Kvalitu festivalu ocenil starosta města Radovan Válek. Koncert navštívila Soňa Hanzalová za Nipos Artama a Jiří Portych z Odborné rady pro neprofesionální komorní a symfonickou hudbu. Z tohoto koncertu byl také pořizován záznam Českým rozhlasem stanice Vltava. Kdo nemohl koncert navštívit, může si jej poslechnout v některém z jeho vysílání. Po úvodním slovu Jana Sáraze se představili jednotlivá hudební tělesa. Šporkovo trio z Lysé nad Labem například zahrálo skladbu od Josefa Haydna Kasace C-dur. Quinta Essentia z Prahy se představila dvěma skladbami. První z nich od Bohuslava Martinů Serenáda 2 pro housle a violi, druhou od Rudolfa Komorouse Serenáda pro smyčce, z které je naše ukázka. Koncert zakončil skladbami Kyjovský komorní orchestr naposledy pod tímto názvem. Na příštích koncertech jej budeme slýchat pod novým jménem, a to Komorní orchestr Artura Nikiše. Celou sérii skladeb zakončil úsměvnou skladbou od Leroye Andersona Plink Plank Plunk. Thank you.